Příznivci stolního tenisu se sešli v tělocvičně základní školy v Sudicích. Tenisový turnaj si pro ně každoročně připravuje místní tělovýchovná jednota. A protože je velmi oblíben, nemohlo tomu být jinak ani letos. Po roce jsme se zase sešli v tělocvičně základní školy. Je to na několik kategorií rozděleno. Jsou tady děvčata, děti a víceméně dospělí, to už je kolem těch 15 let a výš, je nás celkem 13. Celé sobotní odpoledne se tak neslo v duchu sportu a výborné zábavy. Trochu se pobavit sobotním odpolední, trochu sportu a odreagování. Po několika hodinách hry pingpongový turnaj nalezl i své vítěze. Těmi se staly v kategoriích dívky Tereska Balarinová, v žácích pak zvítězil Vojta Krištof a v kategorii mužů se blízkl vítězstvím Roman Balarin. Jelikož to pořádá tělovýchovná jednota, tak mají i ceny. My jsme akorát pomáhali třeba s tiskem, domluvili jsme tělocvičnu s panem ředitelem, tiskem plakátů teda, ale tělovýchovná jednota si nachystala ceny, takže tam jsou nějaké ty méně hodnotné, ale i tekuté, masité, prostě dobré. Nejenom ceny za vítězství, ale především příjemně strávené odpoledne bylo tou nejlepší odměnou pro všechny zúčastněné. Ze Sudic Eva Jilková.